Ježiši Maria, nevydařilo se moc. No, dám si svůj posilňující nápoj a snad mi trochu pomůže teda. Doufám, že mi to bude o 100% lépe. Ty si myslíš, že mě to zajímá, jo, ty mrtko? Hele, koupím asi červený smajtík a boty. Nebo nevím. Longsword, já mám radši longsword a jdem na bot. Ale na tom botu už dostávají zase, to není, není hra, kde by moji nedostávali teda. Podívej se, já jsem mrtvá, Ningsko moje malá. Ningsko. Aha. Ty vogo. Ne! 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 Oh my god, to bylo špatný. Kdybych nedostal ten tu red hit. Oh my g. OMG. Ale můj kill byl teda velmi dobrý. Jdu ještě. Jdu znova. Jdem na další kill. Jdem na další, chlapi. Ježiš, kam to hodila? Ježiši, ne. Prosím, pane. Halo, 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 halo. Halo, pět vteřin, pět vteřin. Tak jsem v ripu, jsem v ripu. Jsem v ripu normálně. Oh my god, tak se teda ještě zadaří v téhle hře. Skvělý, báječný. Vedle srdco. Hele, pusto, to bylo vedle, jo. Oh. Tady mám kill. Ježiš, tady. Co, ten Darius, viděli jste ho, jak je dobrý? Já jsem ho teda pro, já jsem ho propás. Já jsem ho prošvih. Ale mám tady jednu takovou lišku lišáckou. A tady mám Béďu. Bédí, Bedřichu. Dobrý je můj. Díky, Bedřichu. Pozor, tady ten... No jo, ty říkám... Orel. Orloj. Vrať se. Oh, ten disk. Disketa. A to je brouč. Brouk pitlík tohle. Já jak to skurvil. Jdeme. Aj. Pozor, tady se to nějak hemží. Ty vole. Dobrý. A teďka zdrhá, teďka rychle utéct. Aj. No jo, to nedopadne dobře. To nedopadne dobře. Reklamní vsuvka poprvé. Počkat, ty si tohle video ještě nezdílal? Tak to děláš obrovskou chybu. Hned teď hodí sdílet a dej like, protože jestli tady bude 100 lajků, tak já, tady tenhle ten šílenec, s ním příštím videu syrový vejce, takže dej like a sdílej. Zatím užívej zbytek videa. Čau! Nope. Ježiš, on si dal hodiny. Bože, to snad jsem neviděl. Za to. Si dal hodiny, prostě on si na ně vzpomene. On při jeho stresu. Na hodiny teda já se skoro nikdy nevzpomínám, nevím jak vy, napište mi to dolů do komentářů, nebo tady mám vyskočí Ankena, jestli si vzpomínáte na svoje stopvače, když je máte. Protože já na ně obvykle zapomínám, ale obvykle teda je nestisknu a chcípnu. Pozor, to je Volibear, to je Voli. Volin. Voline. Volda. Strejdo. On ho netrefí, ona tam nepošla ani ten spell. Mami. Tam ale u nás není ani jeden jakoby hráč, co by to nějak krájel. Zdá se mi, že já jsem největší kráječ, proto mám taky nejvíc skillů, no ale... Ještě ten Darius trochu, ale to je tak všechno. Ještě zabíjej! No. Kámo, já jsem... Pěkný snipe. Cením, chválím. Hele, můžeš si myslet, že jsem trošku idiot, jo, ale... Víš co, pro tebe je to jenom kliknutí a pro mě je to kurňa dobrý pocit, když dáš ten like. Tak klikni, ať tady je aspoň 100 palců. Dej like. Dej palec nahoru, ať já jedu nahoru. Dej palec nahoru, prosím tě, už ho dej. Ne, nerozmýšlej se, prostě ho klikni a v klidu můžeš zase sledovat moje video, ale dej like. Fakt se neboj, hele, je to zadarmíko. Je to zadarmo, kámo, jenom jeden palec. Každý má jenom jeden. Můžeš jít nahoru.
A nebo dolů. Ale je to obráceně, co? Co jsem tě dostal, kámo? To jsi nečekal, co? Hele, střihni tam ten like. Je to fakt zadarmo, hele. Stačí jedno kliknutí, mě to udělá radost. A tebe to nic nestojí, je to fakt jedno kliknutí. Stačí jenom kliknout, dát like, nahoru, ale každý má ten palec jenom jeden, ale někdo má víc účtu, takže by mohlo přijít i víc lajků. Takže pokud máš víc účtu, hele, nebudem to dál rozebírat, prostě dej jenom like a dívej se a užij si zbytek videa. Čau. Kamo, jedu s Ekem, kamo, jak tajný agent, jdeme. To je naše. To je naše, že jo? A mají eko. Pěkně. Pěkná prácička. Oh, look at the class, look at the moves! Proč tam flashoval ten Darius? To bylo teda úplně zbytečný, kámo. To teda nebyl flash za všechny prachy, ale skoro za 5. Nula. Tady za 500, ale ne za všechny prachy jako. Kam jdeme push? Čumy jsme se stakli 4 a jdeme nové pushing. Ty krabe, pozor si dej na toho, na koho budeš drzej dneska. Pěkný. Kam oni jdou po mně, oni mě tady šíhají, oni mě vyčihujou. A je. Musí se jít back tady, to já teda už jdu. Backando hele bych doporučil. Poručil bych jeden back. Rychlej, přesto jasnej. Kam oni budou, oni mu nadběhnou. To hodil pozdě. No jdeš. Tyba, já jsem přelítnul, vole. Kam jdeš, vole? Ne! Proč mi ta karma nedala štít? Oh my god. Dělej něco. Nice! Ta Jinxka se dostává do hry, Jinxka se vrací. Kámo, víš co? Jejda, máne. Zničil jsem pinku, to byl burf. A hry zaultila, takže. Jako vyhrál jsem vlastně, ale tý fázi to je výhra pro mě. No, to není dobrý, chlapi. To není to, co my potřebujeme. Proč tady ta se přibližuje? Halo, utíkej, zdrhej. Chodem zpátky. Do domu. No, zkusíme to ještě nějak otočit, no. Ale nevím, jakým stylem. Já musím mít full tanky, aby jsme měli nějakou šanci. Ale to už si moc nezahrajem, no. Zkusíme nějaký komba na celé jejich tým, ale ten voli je trošku problém u nich, no. Jede mašina, kouří se jí z komína, jede voliš a neví, kde má voliče. Pozor! Kamo, já jsem jí dal smite a ona se bekla. Halo? Nice. Zapte. Oh, paráda. Nice, teďka pěkně jsme to dali. Jdem dál. Nice. O, to je volej, toho nechcem. On zrušil port, lol. No. Ty vole, to je vohovně. Ne, já jsem jí zabil. Ježíš, já jsem tupec. Já jsem tupej. Držíme palce. Pojďme na pětě sledovat jeho vývoj tady toho fightu. Sledujeme na pětě. Pojď za to, kámo, buď silnej chlap. Elkerko! Proč nedal ultinu? Kámo, 10 vteřin, kámo, víš, co to je pro naše lidstvo? Ulti... Proč nezmášnul ulti? Jemu asi vypadla tlačítko z... Kámo, to je... Jako víš co? Tady ta hra byla něco jako vítězství Ester Ledecký. Taky o jednu setinu, tady to bylo sice o jeden hit, ale bylo to totéž a to samý. Takže, bohužel nevadí, byla to napjatá hra, jak jsem říkal, jako trenky tvojí babky. Takže díky, že se skoukal na tohleto skvělý video. Pokud se ti líbilo, dej like. Pokud se ti nelíbilo, napiš mi do komentářů,
co se ti nelíbilo a napiš mi do komentářů hlavně i pozitivní komentáře. Hlavně ty pozitivní mám nejradši, ty si rád čtu. Dej mi odběr na tenhle kanál tady dole máš odběr tlačítko. Tak tam klikni, protože 80% mých diváků u mě nemají odběr. Tak to sleduj. A pokud mě ještě nesleduješ na Instagramu, tak si mě vyhledej, taky dole v popisku máš můj Instagram nebo tady. Ti ho napíšu, sleduj mě na Instagramu, měj se hezky a doufám, že jsi video užil a zatím čus. Nedaří se mě.